Jasně. A úplně poslední věc. No. Kdyby tě Ruth přistihla nebo začala něco tušit. Ne, neboj se, to říkám jen pro každý případ. No. Zatloukej, zatloukej, zatloukej. Neptej se jí, co ví nebo neví. Zatloukej. Co když to vážně zatloukej. ví? Co když to zatloukej. vážně? Co když... Zatloukej, zatloukej. Charlie! Co? Co tady děláš? Kde? Tady, s ní, S kým? s ní. Jak jsi mohl? Co? To, Kdy? když jsem přišla a ty jsi s ní. S kým? Ty moc dobře víš, s touhle ženskou tady. Kde? Charlie, Co? ty jsi to měl ženskou. Jakou ženskou? Přece tu, co teď odešla. Kdy? No, Charlie, Co? to tobě není ani trochu hanba? Proč? Protože... Charlie, Co? co by si zdal k večeři?